Dámy a pánové, vítám vás v této recenzi, ve které se podíváme na objektiv Seimyang VAF 45mm T19T. Znamená, že tam je naměřená clona 1.9, jinak je to klasicky f1.8, což se vám bude zobrazovat ve fotoaparátu i v kameře. Tento objektiv je z řady Sine, která první nabízí automatické ostření. Seimiang je jihokorejská značka, to znamená, pokud se bojíte čínských produktů, tady se bát nemusíte nebo nechcete podporovat Čínu. A je potřeba říct, že je to unikátní řada pouze pro Sony FE Bayonet a velmi mi připomíná Panasonic F1.8 řadu, díky které Panasonic systém uznávám a beru, že je velmi zajímavý i pro videotvůrce. Protože, i když nemám počenou celou řadu, tak jsem si k tomu zjistil řadu věcí, ať už podle názoru výrobce, nebo respektive marketingových věcí, tak i názoru recenzentů, Celá Simiang řada nabízí stejnou velikost, stejnou váhu 280 gramů, průměr filtru 58 mm, stejné barevné podání a ke každému objektivu si můžete koupit manuální adaptér přibližně za 9000 korun, který vám nabídne ještě manuální ovládání clony. K tomu, co všechno můžete s tímto objektivem dělat, se ještě dostaneme. Důležité je říci, že tato řada objektivů je cenově směšná. Jeden objektiv, a Bertev berte v potaz, že všechny jsou T1.9, koupíte přibližně za 14 000 korun včetně DPH. Což je vzhledem k tomu, že to je full frame, že kreslí slušně na plnou díru, velmi krásná cena. No, Objektiv je samozřejmě plastový, díky tomu je velmi lehký, ale nepřijde mi, že by byl nějak nekvalitně zpracován. Krytka je nasazovací, je taková plastová také, ale je to z takového ohebnějšího plastu. Jsem rád, že to není na pružinky zacvakávací. Takhle, i když to svým způsobem nasadím, tak krásně vidím, že to je 45 mm T1.9. Prstenec se ovládá Hezky, hladce, plně lineární, nemáte tam žádné dorazy, nemáte tam vyznačení, kam ostříte, protože tady se počítá s tím, že to je určeno opravdu pro novou generaci filmařů, kteří si nepotřebují hrát na to, že budou ji ostřit manuálně, když Sony systém nabízí velmi kvalitní automatické ostření, dá se říct, nejlepší na trhu. Už tady máme využití umělé inteligence ZVE1, A7R5, tak vlastně proč něco ostří manuálně, když se můžu maximálně spolehnout na to, že když budu natáčet člověka, ten se bude různě pohybovat, různě se otáčet v určité kamere, vždy bude ostrý, tak vlastně to manuální ostření můžu využít jako bonus. A ten prstenec můžete i po přepnutí režimu, máte M1, M2, využít i k tomu, že s ním budete ovládat manuálně clonu, což ale opět můžete dělat z pozice toho, fotoaparátu kamery. Zároveň tady jsou dvě telelampy, jedna na boku, druhá je lehce jako vepředu ukrytá, tak tím víte, že natáčíte, ale to přijde trošku jako rošivé a zbytečné je to spíše jako bonusové. Celkově ale musím opticky tento objektiv hodnotit velmi kladně, protože i když jsem s ním dělal video v UHD 10 bit a i když jsem s tím fotil fotky do RAWu s A7 tak to vykreslil naprosto báječně, v pohodě bych tyto objektivy mohl použít na focení, což opět, i když je to má nějakým způsobem označení syné, je potřeba si říci, že nová generace tvůrců fotí i natáčí a proto využívá hybridní fotoaparáty a je to prostě takový trend a vlastně i já si říkám, proč ne, protože sám fotím na zakázky, sám natáčím zakázky, tak vlastně e, tohle je takový jako ideální set. Šiny jsou stejně dlouhé, všechny mají mít stejné barevné podání. Já tohle upřímně vyzkoušet nemůžu, což je škoda, ale musím tento objektiv hodnotit velmi kladně ale si mu nemám co vytknout. Ta cena je velmi zajímavá. Jediné, co bych tady mohl říci, je, že sám používám objektiv Seimiang 50mm f1.4, který stojí podobné peníze, respektive třeba o 1500 korun, včetně NPH dražší, což není moc, ale je to jedna čtyřka. A ten objektiv se vyznačuje tím, že nedýchá. Je to jediný objektiv pro Sony FE, který absolutně žádný způsobem nedýchá. Navíc je to jedna čtyřka, byť aberuje stejně jako tady ta jedna osmička, respektive jedna devítka, ta jedna devět, tak je potřeba se na to podívat tímhle způsobem. Pokud chci celou řadu. To znamená, budu používat gimbal, používám 24, hodím si tam třeba 45 nebo 75. Nemusím ten gimbal znovu vyvažovat, protože ty objektivy mají stejné výhody. Rozhodně půjdu do této objektivu z celé té řady a respektive budu mít chuť si kupovat celou tu řadu, celý ten set, protože mi to pak nabídne tady tu konkrétní výhodu. Pokud bych ale zvažoval pouze individuální objektiv, tak bych šel spíše do té 50mm f1.4, protože ta je i vzhledem k tomu, že jenom lehce dražší, prostě v mnoha směrech lepší, ať už toho, že vůbec nedýchá. Tady musím říct, že i když jsem to zkoušel, tak to dýchá opravdu jenom decentně a tady je potřeba zdůraznit, že nepoužívám žádnou kompenzaci dýchání. To znamená, někdo řekne, já mám gm -ková skla, zapnu si kompenzaci, tam mi to všechno vyřeší, ale je to dodatečný krop. Chci použít aktivní stabilizaci, je to dodatečný krop chci používat třeba na A7 c 60-50 snímku natáčení, je to další krop. A vy se pak můžete dostat k tomu, že místo třeba 24 mm máte přes 50 mm a opticky celkově obrazově to vypadá úplně jinak, začíná to šumět a tak dále. Takže tady k těm dokonalostem nedochází. No, Mé teda zhrnutí je, že tento objektiv můžu rozhodně doporučit, můžu doporučit i celou řadu, i když ta dostupnost těch objektivů není úplně ideální, je to trochu škoda, protože si myslím, že, jste, že se tu najde spousta lidí, kteří si budou okamžitě mít chuť koupit prostě všechny objektivy, protože pak to samozřejmě dává smysl, když máte 24, 45, 75, to je asi takový ten set, kterým bych začal, ale se jak samozřejmě těch objektivů plánuje více a je to jenom dobře, protože vlastně to nemá žádnou konkurenci. Pro Sony Bayonet je spousta objektivů, které dávají smysl individuálně, ale pro videotvůrce tady ještě nebylo nic takového, co by dávalo smysl jako celá řada a hlavně je to moderní, splňuje to všechny podstatné požadavky, takže za mě jenom palec nahoru. No a to je všechno. Pokud se vám tato recenze líbila, dejte like, dejte odběr a budu se těšit zase někdy pro příště. Naschledanou.